Ahoj všichni, vítejte do dnešního videa a dnešní video bude trošku jiný, trošku úplně jako z jiného soudku, protože jsem si říkala, blíží se maturita a konkrétně tohle video bude o maturitě z angličtiny, ještě konkrétně hlavně o didaktickém testu, tady budu mluvit, protože já už asi rok mám v prodeji můj e-book, neboli elektronickou knížku, jmenuje se to Maturita Easy Peasy. Protože si myslím, že když si to koupíte a pročtete si to, tak potom zvládnete maturitu opravdu easy peasy, neboli jednoduše. Takže jsem si řekla, že bych mohla udělat vlastně jako video na tenhle e-book. To všechno, co vám dneska tady budu říkat, v tom e-booku najdete. Akorát právě je to jako mluvenou formou, někdo to má třeba takhle radši a hlavně pokud by se vám tady to video líbilo, tak vlastně to pak můžete všechno najít v tom e-booku a máte to tam přehledně sepsaný, takže to můžete jako reálně vidět a prostě si najít to, co zrovna jako potřebujete, aniž byste se museli koukat na nějaký to video. A hlavně je to obohacený o cvičení, který v tomhle videu jakoby nebudou, protože je to hlavně jakoby vysvětlovací video. Takže dneska mám tady na mé takové jakože tabuli, jo, snažila jsem se, chtěla jsem hlavně, abych prostě mohla někam psát, takže jsem se rozhodla, že si tady nalepím papíry a na ně prostě budu psát, takže je to taková improvizovaná, tak improvizovaná tabule. No nicméně já teda jako doučuju angličtinu, takže proto tady to všechno okolo vlastně vzniklo, takže pokud byste náhodou někdy někdo potřeboval doučovat z angličtiny, tak mi můžete napsat dole, máte všechny moje kontakty, tak se můžeme nějak domluvit, doučuju online i osobně. Ale to je jenom fakt jako tak mimo, chci, aby tady to video vyloženě bylo o tom všem, co si myslím, že by vám didaktě jako mohl pomoct a tak nějak se i probereme základy, protože na těch to všechno stojí. Tak jo, tak já myslím, že rovnou se na to můžeme vrhnout a první, co nás čeká, budou časy. V češtině máme tři časy, minulej, přítomný a budoucí a v angličtině je jich asi tak milion. Ale takový ty úplně nejzákladnější bych řekla, že je minulej prostej, přítomný průběhový a přítomný prostej, budoucí, předpřítomný. A to jsou asi takový ty, který se jako nejvíc užívají, ale v tom didaktě jako můžete najít třeba i minulý průběhový, nebo tam taky můžete najít, nevím, předminulej, jo, ale ty nejsou zas tak jako obvyklý, přijde mi, že tady ty čtyři, co jsem jmenovala čtyři, tak ty jsou úplně takový nejzákladnější, ale řeknu vám obecně jako všechny tady ty časy, které by se v tom didaktě jako mohly objevit. Jako první bych teda asi začala tím minulým, takže minulý čas. To je ten, který se už stal, že jo, stejně jako u nás v češtině, jde to tam nějak vidět snad, jo. A je teda prostej a průběhovej a začala bych tím prostým. Minulej prostej je jakákoliv minulost, která už byla ukončena. To znamená, byli jste ve škole včera, tak jste tam prostě byli. Včera jste jedli oběd a většinou právě tam je nějaká jako, nějaký údaj časový, právě třeba jako včera, minulý týden nebo třeba minulý rok. Nebo v nějakém roce, který už byl, tak to je vlastně ten minulý prostej a ten se vyznačuje, poznáte ho vlastně tak, nebo ho tvoříte tak, že tam buď to přidáte ed koncovku, anebo potom existuje taková ta tabulka, která je děsně jako neoblíbená, ale já třeba v tom e-booku mám i jako takový přehled, jak si to zapamatovat, že vlastně jenom, když si zapamatujete takový určitý ty vazby, nebo jako ty koncovky toho, tak ono má spousta těch sloves, má stejný koncovky, takže potom na základě toho si to můžete pamatovat, tak tam mám takovou jako na tu pomůcku. Takže buď to musíte teda tam dát ED v případě, že jsou teda pravidelný ty slovesa. Třeba to je, takhle to napíšu pravit. Třeba je to sloveso want, jakože to uděláte wanted, nebo decide, decided, a potom jsou teda ty nepravidelný a tam je ta tabulka. Takže tady napíšu tabulka. Nepravidelný slovesa. A to je třeba právě sloveso see, tak víte, že je to see, so, seen. A je to vždycky ten druhý sloupeček. To bych taky mohla napsat, druhý sloupeček. Dejme tomu, že třeba chcete říct, byl jsem ve škole včera, tak je to be, was, where, been. Tak víte, že to je was nebo where. A taky víte, kdy se jako u jakého zájmena to používá. Takže řeknete I was at school yesterday. A takhle vlastně máte ten minulej. Takže kdykoliv je minulost ukončená, už to nemá nic společného s tou přítomností, tak je to ten minulej prostej. No a minulej průběhovej, to je taky takový neoblíbený, protože prostě to jsou časy, které se u nás strašně špatně jako vysvětlujou. No ale minulej průběhovej, vlastně vy tam dáte
Vos nebo ber? Jo, tedy byl nebo byli. Plus inkovej tvar slovesa, který tomu přidáte. Řekneme si příklad, abyste to líp pochopili. Ale ještě předtím se řekneme, kdy se to používá. Takže minulý průběhovej se používá, když třeba vyprávíte něco, často je to právě v nějakých příbězích a říkáte třeba no a ten den jsem se díval na televizi. Takže to není jako, že jsem se dodíval na televizi, ale jsem se díval. To znamená, říká minulost, která probíhala, proto je to minulý průběhový. Takže řeknete I was watching TV. A právě ten rozdíl mezi třeba minulým prostým a průběhovým já vždycky jako určuju tímhle příkladem. A to je třeba to, že řeknete četl jsem noviny a dočetl jsem noviny. Tak víte, že dočetl, už je to ukončený, bude to minulý prostý. Četl jsem noviny, říkám, jak ta minulost probíhala, tak tam bude I was reading newspapers. Newspaper. Tak. Takže to bychom měli minulý, myslím, že to takhle úplně stačí. Budoucí ještě vezmu, protože ten je takový úplně jednoduchý. Tak tam tady napíšu dolů. Takže budoucí. Takhle to potrhnu. Tam se přidává jenom byl. Plus sloveso. Takže řeknete třeba příští rok pojedu k moři. Takže řeknete I will go on holiday to the sea next year. Jo, prostě tam dáte jenom will a go. A takhle jako jednoduchý to je, tady bych asi vůbec jako nemyslím si, že není něco vysvětlovat. Ale co je vysvětlovat a co se lidi často pletou, jsou právě ty přítomní časy. Já doufám, že takhle, když to tam jdem. Jo. Takže přítomný. Přítomný prostej je opakovaná činnost, to znamená chodím každý den do školy, tak tam bude I go to the school every day. Jo, vlastně to sloveso bude v základním tvaru, takže to tak napíšu. Jo, sloveso je teda v základu. Takže je to opakovaná činnost, anebo je to fakt. Někde žiju, je to fakt. Prostě tam žiju, tak tam žiju jako dlouhodobě, nežiju tam prostě, že jako každý den žiju jinde. Takže řeknete taky I live. Řeknete I am living, nebo něco v tomhle smyslu. Nebo třeba, já nevím, třeba máte doma kočku, tak je to taky fakt. Tak je to I have a cat. No, ale když máte ten průběhovej, už bych se mohla zapamatovat, na jakou stranu to píše, průběhový. Když máte ten průběhovej, tak to se děje teď, protože to probíhá, podle toho si to můžete zapamatovat. Spousta lidí se nemůže jako zapamatovat, který je ten název správný, tak průběhový probíhá a probíhá právě teď. Takže já když teď končím tohle video, tak jako točit video je jako shoot a video, takže I am shooting a video now. No a tam teda hlavně nesmíte zapomínat na to, buď teda I am, nebo he is, a nebo třeba we are, jo? Prostě vždycky tam musí být to be, protože tohle je sloveso be, akorát vyčasovaný, jo? Je to jako já jsem, on je, my jsme. Plus sloveso v ingovém tvaru, takže to znamená právě I am watching TV right now, teďkon zprávě. Když to dělám teď, tak tam je přítomný průběhový. No a ještě se vezmeme rychle předpřítomný a předminulý, to jsou ty předčasy, takže předpřítomný, já ho napíšu jenom jako předpřítomný. No a předpřítomný čas je taky takový neoblíbený, ale je to čas, který něco se stalo v minulosti a stále to zasahuje do přítomnosti. Já si pamatuju, že nás třeba ve škole učili, že když napíšete knihu, tak je to právě předpřítomný, pokud žijete. Ale kdybyste řekli, že Shakespeare napsal knihu, tak on ji napsal, až umřel, takže je to jako braný jako minulý prostý. Nicméně u předpřítomného se používá have nebo has, tam záleží, že jestli je to třetí osoba nebo to není třetí osoba, plus sloveso třetí sloupeček, zase nepravidelný. V případě, že to je pravidelný, tak se tam přidá to ed. No, nebo takhle, nebo plus ed. Jo, ale jenom jedno z toho, takže takhle. Takže buď to bude třeba... Když jste teda chtěli vidět, tak jako přímo třeba, kde se to používá, abyste si to líp dokázali představit, tak je to třeba i nějaká zkušenost a často to bývá, když jste někde byli nebo nebyli. Takže třeba, když jsem byla v Americe, tak řeknu I have been, jo, be was where been, I have been to America. Tam se používá to a ne in. Nevím, proč to tak je, ale vím, že v předpřítomném čase je vždycky tu. Že I have been to America, nebo I have never been to America. Jo, nebo třeba I have written a book. A vím, že jsem napsala knihu a pořád žiju, tak jsem ji prostě napsala. Když by napsal někdo, kdo je mrtvej, tak he wrote a book. Takže to by byl předpřítomný a ještě rychle předminulej.
Že tohle jsou základy. Je to důležité to znát. Předminulej je ještě před minulostí. Představte si, že je někdo u vás doma a vykrade vás. Vy přijete domů a zjistíte, že vás někdo vykrad. Tak to, že vás někdo vykrad, je předminulej čas a minulej je to, že jste to teprve jako zjistili. Kdybyste to vyprávěli, tak prostě řeknete, oni mě vykradli, než jsem přišla domů. Takže než jsem přišla domů, bude minulý prostý a vykradli mě ještě předtím, než jsem to zjistila. Před minulostí je to taky jako zase zvláštní čas. No a tady se používá, je to vlastně předminulej. Takže použijeme to, co máme z předpřítomného tohle, ale je to předminulý, takže to dáme do minulého tvaru, to have nebo has, tady je jenom had. Plus opět třetí sloupeček, a to jenom takhle to, nebo at. Jo, zase, když by to bylo pravidelný. Takže třeba they had stolen, jo, steal so stolen, they had stolen my necklace when I got home. Jo, než jsem se dostala domů, tak mi vlastně ukradli ještě předtím řetízek, nebo náhrdelník spíš, tak náhrdelník. Takže jsem, ještě než jsem to vlastně zjistila, tak oni už to udělali. Nebo they had left, oni odešli, before we came, když jsme přišli my. Už stalo se to ještě před tou minulostí. Doufám, že takhle nějak vám je to jako, koukám, že píšu docela z kopce. Doufám, že vám to je nějak takhle jasný a že základy máme za sebou. Časy jsou samozřejmě strašně důležitý, když je nepochopíte, tak ten didakťák bude pro vás strašně těžký, protože právě v té poslední části, kdy tam vlastně vybíráte vždycky ze tří možností, tak hodně se vás tam právě snaží nachytat na tom, že právě tam dávají ty různý časy, třeba ten předminulý, předpřítomný, a pokud se v tom neorientujete, tak je to takový docela, je to prostě blbý. Časy jsou základ. Teď bych vám snad v rychlosti řekla takový pravidla, který podle mě se strašně hodí vědět, než ten didakťák uděláte, protože právě to jsou věci, na které se vás snaží nachytat. Tak pravidlo číslo 1 je se slovesy. To znamená, když máte dvě slovesa za sebou, třeba won't be, tak tam vždycky musí být to, aby to bylo want to be. Ono totiž, když máte, jestli se vemu fixu tady, když máte sloveso samostatný, jakože by to bylo třeba to be, tak ono nemůže být jako samostatně. Jo. Já, aby to šlo vidět, tak takhle to oddělím. Budu to psát sem. Takže třeba to be, tak aby to bylo být, což to T nám dělá v češtině infinitiv takzvaně, jestli si to někdy ještě někdo takhle pamatujete ze základky, tak tam musí být to tu. A to znamená, že to T je to tu. Takže abyste řekli I want to be, tak to vlastně znamená chci být, takže nemůže být I want be. Protože tam je to být, tak tam musí být I want to be. Jsou výjimky. Vlastně kdykoliv máte dvě slovesa, musí tam být to tu, který je spojuje. Má to ale výjimky a těmi výjimkami jsou should, could, would a must. Co se takhle vybavu aspoň. To jsou slovesa, nebo no, to vlastně nejsou jako úplně slovesa, ale jsou to prostě slovíčka, který nepotřebují tam mezi to tu. Takže řeknete should be, mělo by být. Jo, should, měl by, would, by, could, měl by. Tohle všechno najdete v tom e-booku. Bylo by to na milion hodin, kdybych to tady všechno vypisoval, proto ten e-book existuje. Tohle je jenom spíš taková jako zkrácenina. Nicméně prostě je to tu důležitý. Jakmile máte dvě slovesa za sebou, musí to být rozdělený tím tu. Kromě těch výjimek should, could, would, must. To je muset. Who a which. My v češtině nerozlišujeme, když chceme říct pes který a člověk který, ale oni jo. Jakmile je to živoucí osoba a chcete říct třeba ta holka která, tak nemůžete říct the girl which, protože je to osoba, je to živoucí osoba, tak tam musíte použít who, ale jakmile je to neživotný, anebo je to zvíře, který oni berou jako it, jo, oni neberou to jako he, she, tak tam je which potom, takže the dog which, ale the girl who, takže jakmile je to osoba, who, ale kdyby to byl třeba to zvíře, anebo cokoliv jiného neživotného, tak tam which, když chcete říct který, protože jinak who je kdo, že jo. Další tu mám my mine, your yours, their theirs, our ours a tak dále. Prostě buď tam máte tvoje, anebo tvoje s na konci. Tak kdy se co používá? Tak pokud je tam třeba jenom to your, dejme tomu, tak to se používá, pokud zatím je ještě nějaký slovíčko, třeba tvoje, právě třeba kočka, tak řekneme your cat. Ale kdybychom chtěli říct, ta kočka je tvoje, tak řekneme the cat is yours. Vlastně to s
nahrazuje to slovíčko, který by zatím bylo. Potom si myslím, že taky spousta lidí má zmatek v členech, což jsou e a d. Tak e se používá, pokud ta věc je jako neurčitá, nemyslíte nic konkrétního, anebo o tom mluvíte poprvý, anebo tam taky může být on, jo, v případě, že to začíná na a, e, i, o, u, to slovíčko. Takže kdyby to bylo apple, tak je to an apple, když je to, já nevím, teď mi se napadá dragon, tak řeknete e. No, ale d se používá teda, pokud myslíme něco konkrétního, nebo ukazujeme, řekneme ta, tento, tak je to vždycky d. A nebo o něčem mluvíme po druhý, to znamená a dog is in the park a the dog is very nice. Jo, jakože mluvíme o tom samém psovi, tak tam poprvé, ale ho vlastně neznáme, takže tam bude to a. Když už o něm mluvíme po druhý, tak víme, že mluvíme o tomhle konkrétním psovi, který je v parku, takže tam bude to do. Moje oblíbená kapitola předložky, to já už mám tak jako ojetý, ale je to strašně důležitý a k tomu lidem jako se vám to hodně bude hodit. Takže takový, ale nemyslím ty předložky jako behind a opposite a tady to je jako důležitý se naučit, ale jsou taky takový jako časový předložky, které se používají v určitých momentech. Takže takhle vám to hned vysvětlím, jako za určitých okolností, nebo nevím, jak bych to řekla. Takže je to on, at a in. Jako samozřejmě víte, že třeba in je v, jo, on je jako na, ale taky to můžete použít právě v nějakém jako časovém rozmezí. Dejme tomu třeba to on se používá u dnu, jo, nebudu to tam psát, protože to bych tady rozepisovala dlouho, ale on se používá u dnu, řekneme on Friday, on Saturday, on Sunday a tak dále a tak dále. To samé používá se u datumu, protože je to konkrétní den, takže cokoliv se jakoby týká vyloženě toho dne, to znamená narodila jsem se tolikátýho, tak jsem se narodila nějaký den, taky se používá on. No a myslím, že to je asi všechno, já se radši kouknu. Jo. At se používá, když máte čas nějaký, takže třeba v 5 hodin, tak je to at 5 o'clock, nebo at 5 p.m. a.m. No a taky se to používá, když, jo, tam je jediná výjimka, části dnů jsou in, jo, in the morning, in the afternoon a tak dále, ale night je vždycky at, takže at night a to je asi opět vše. No a in máme u měsíců, in December třeba, v rocích, in 2022, potom taky u co jsem chtěla, jo, o těch částí dnů, takže in the morning, in the afternoon, in the evening. A taky ještě u ročních období, takže in the summer, in spring. A to je asi tak vše. Takže takhle se používají jako v těch různých vlastně jakoby časových obdobích, jo, právě, že to je třeba den, nebo je to část dne a tak dále. Kromě toho, že se používají i jako předložka v, na a tak dále. Ještě vám teda k tomu můžu říct, že at je vždycky at school, at home, at job, at work. A taky je to at station nebo stop, jo, takže at bus stop, at train station, jo, kdykoliv jako takhle na nějakém jako místě. Ale ta škola, domov a práce to hodně se lidem plete, takže je dobrý si to zapamatovat. Co jsem se taky hodně všimla, v každém didaktiáku je nějaký frázový sloveso. To jsou slovesa, který se musíte zapamatovat, protože jinak, jako kdybyste slovíčko po slovíčku překládali, tak nedávají smysl. Je to třeba look after, look for, look forward to, nebo co tu mám, hurry up, dress up. A tady ty frázový slovesa máte teda samozřejmě v tom e-booku vypsaný. Nebudete vypisovat jejich prostě hrozně moc, já tady mám takový jako nejčastější, ale všimla jsem se, že fakt v každém tom didaktiáku jsou. Vždycky právě se vás na tom snaží nachytat, protože vy musíte vědět, co se tam za tu předložku právě třeba používá, jestli je to look for nebo look for nebo look forward to, a nebo tam je look out třeba, tak oni vám právě nechají jako abyste rozhodli, která ta jako předložka tam vlastně bude, co k tomu frázovému slovesu doopravdy patří. A ono, když to dáte špatně, tak to má úplně jiný význam. Teďkon vám řeknu takový většinou jako dvojice, který se často pletou, tak abyste se je už nepletli, tak třeba první je although a however, který se taky objevuje vždycky. Although je ačkoliv a however je nicméně. Potom since a for, tak since je od nějaké doby a for je pro nějakou dobu, doslova jakože pro, že jo, že for je pro, je to po nějakou dobu, jo, třeba for one hour, jako na jednu hodinu, jakože na dobu té jedné hodiny, po dobu jedné hodiny, takhle.
Potom třeba when a if, tak when je když, klasický když, a if bych překládala jako jestli, je to takový jako podmínkový když, jakože když ty takhle, tak já takhle. Za podmínky, že ty tohle, tak já tohle. Ale when je prostě, když jsem šla do krámu, tak se něco stalo. Prostě tam není žádná jako podmínka. Potom something, anything, nothing, to si myslím, že je taky docela důležitý. Ono teda samozřejmě jako something znamená něco, anything je třeba cokoliv, ale hlavně to any, jako ať už je to anybody, anything, anywhere, tak se používá v záporné větě, takže I don't know any of them, neznám nikoho z nich. Ale kdybyste chtěli použít třeba no one, tak tam nemůžete říct I don't know no one, protože v angličtině nejdou dva zápory v jedné větě, což by tam bylo to don't know a no one. Řeknete I know no one, to zní dost zvláštně, tady by se spíš používalo to I don't know anyone, ale třeba I like nothing of that, jo, nemám jako rád nic z toho, nebo něco v tomhle smyslu. Důležitá věc, když máte narozeniny, tak nikdy neříkejte mám narozeniny, jakože I have birthday, ale je to my birthday is on, takže moje narozeniny je, protože oni mají birthday jako jednotné číslo, takže my birthday is on, tady mám 3rd March. Potom ještě tady mám fráze, které taky se často objevují, a to je třeba interested in, tak tam vždycky musí být to in, what's going on, o co jde, be afraid of, bát se něčeho, pay attention to, in spite of, a nebo jenom despite, tam se to of nepoužívá, tak to tam taky často bývá v těch didaktiácích a znamená to navzdory. No a úplně poslední, co to mám, počitatelná a nepočitatelná jména, to mi vždycky nešlo od té doby, co doučuju angličtinu. Jak nic. Ne, prostě hodně mě to jako vytrénovalo, protože to pořád s někým jako jedete dokola každý den. Tak bych tady teda řekla, že prostě si to tak nějak musíte vžít, jako co je, co není nepočítatelný, ale co bych tady jako chtěla vyzvihnout je to, že počítatelný je many a few a nepočítatelný je much a little. Jo? A teda nepočítatelný bývají právě třeba nějaký jako látky, to znamená voda, víno a tak dále, ale třeba to víno, pokud myslíme lahve vína, tak už je to počítatelný. Jo, prostě něco jako hmotného, dejme tomu, že jako se to právě dá počítat, můžeme říct, že chceme 3 lahve, ale nemůžeme říct, že chceme, jasně, můžete říct 3 litry, ale to pak už musíte říct litry, jo, nemůžete říct, chci 3 vína a myslet tím jako ne lahve, prostě jenom to nikdo jako neví, musíte tomu dát nějakou jako měrnou jednotku, jo, prostě, že chcete litr, já nevím, jo, nebo krabici, nebo já nevím, jo, takže to, v tom případě je to vlastně nepočítatelný. Nebo třeba spánek, to taky se nedá počítat, taky byste museli říct třeba kolik hodin spánku, jo, opět by tam musela být jako ta měrná jednotka toho, ale třeba sedadla se dají počítat, nebo lidi se dají počítat. A tady ještě teda bych řekla, že to poznáte tak, že na konci toho podstatného jména, třeba právě ty sedadla, tak tam je seats, je tam na konci seats, takže víte, že se to dá počítat. Ale existují takový výjimky, jako třeba lidi, to jsou people, a není to peoples, jo, může tam být humans, ale většinou se používá people, to je takový jako nepravidelný množný číslo, bych řekla, protože řeknete právě human a people, nezní to moc, jako že by to k sobě sedělo, takže people je i přesto, že tam není na konci s počítatelný. Já doufám, že to říkám takhle, že jako aspoň někdo víte, o čem mluvím, ale jak říkám, tohle video by muselo mít tak 2 hodiny, abych to tady opravdu všechno jako vysvětlila, protože lidi ke mně chodí na doučování třeba 30 hodin, aby se tady to všechno naučili. A proto existuje ten e-book, abyste si to sami prošli, pročetli, pochopili to, pak tam máte právě cvičení a máte tam i výsadky. Takže tak. No, já doufám, že jste si aspoň něco z tady toho videa odnesli. Já jako hrozně doufám, že jo, že vám to pomůže. A jak říkám, v popisku budete mít moje kontakty, jo, Facebook, Instagram, e-mail, můžete mi kamkoliv napsat. A já vám to pošlu, je to normálně v PDF-ku, takže si to klidně jako můžete vytisknout, je to barevný, mám tam i ilustrace od mojí grafičky, to zní hrozně jako hustě, jo, ale prostě mám kamarádku, která umí dělat grafiku, takže mám tam od ní i jako ilustrace a snažila jsem se to udělat co nejpřehledněji. Kdybyste se chtěli podívat, jak ten e-book vypadá, tak buď vám tam dám nějaký odkaz, abyste se na to nějak podívali, to budu muset nějak udělat, anebo klikněte na Instagram, já to tam mám ve výběrech, vlastně jakože v Insta Stories, takže tam to najdete, když tak tam je to všechno jako ukázané.
No a cena je teda 500, jo, jste se ptali. Takže já doufám, že jednak vám vyjde maturita a že jste tady z toho videa aspoň něco si vzali a třeba vám nás to něco naučilo, protože chápu úplně, že třeba někdo moc jako angličtině neholduje a nejde mu to, ale myslím si, že to je jenom jako o přístupu a naprosto chápu, že na některých školách se to neučí úplně tak jako, že by vás to bavilo. No, takže já doufám, že moje práce je jako v závěru. Moje práce je hotová a že se vám to vydaří, budu vám všem držet palce. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj!